Ahoj, já jsem Pavel Valach, pracuji v Cestnetu, jako tedy oficiálně bezpečák, ale čas od času se najdou i jiný zájmy nebo věci, které jako mě zajímají a jedním z nich jsou jako takové drobnosti, které se právě týkají šestky a její podpory. Jakoby sami se asi jako dokážete představit, že někdy prostě potřebujete nebo chcete, aby něco fungovalo, prostě třeba s šestkou, jako třeba vaše mobilní připojení, takže jako třeba Vodafone a O2 už tu šestku umí, a jako si tak člověk říká, proč toho nevyužít. A máte prostě modem, který jakoby tu šestku teoreticky mohl umět, nebo minimálně to jde zapnout. A pak zjistíte, že modem manager, kterým se to datové připojení zapíná, tak má hardcodovaný ve svém kódu v podstatě jenom podporu pro IPv4. A pokud se pokusíte zapnout IPv6, tak selže s hláškou, že je podporována pouze IPv4 a tam skončí. Takže znamená, že tam vůbec nebyla žádná implementace. A poté, co jsem toto zmínil v určitém bugu, který tam mimochodem ležel nějakých 5 let, tak a v podstatě jsem dal nějakým způsobem se mi podařilo jakoby zjistit, kde je problém, navést v podstatě ty lidi na to, kde by to měli hledat, tak se toho chytl nějaký programátor a během prostě asi 2-3 týdnů vznikl merge request, který teda tam pak ležel dalších x měsíců, ale jako fakt to fungovalo celkem hezky. Ten merge request v dalším opravě v network manageru, který jsem byl autorem, mimochodem ta oprava, teďkom jsem dostal asi týden zpátky bug report, že prý rozbila 4 na modemech, což jsem jako asi nechtěl. Pak se ukázalo, že to teda jako byl nesmysl a byl to nějaký assert, který se aktivoval. A vlastně v téhle chvíli už je to prakticky, tenhle modem už je prakticky hotovej, kromě té DNSky, a jako, jak tohle bude upravený, tak už to bude funkční. Pak se stane, že nám přijde nějaké hlášení, že naše e-maily chodí do spamu. A to konkrétně přišlo z ČVUT, tak se ozvali. A společným jmenovatelem těch e-mailů bylo, že všechny přišly přes IPv6. A přijímací server, který to teda byl, takže byl Office 365. No a v hlavičkách se objevilo, že tam failnula autorizace zpráv. Že nebyly odeslány ze správné adresy. V podstatě SPF jako standard umožňuje definovat, který SMTP servery mohou odesílat poštovní zprávy z té domény. Tady jako teda takhle třeba prostě vypadá jako nějaký obvyklý záznamy. My máme trošku méně obvyklý. Já se k tomu pak vrátím, protože to bude podstatný. No, ČVUT teda v podstatě šel a okamžitě otevřel ten lístek, jakmile to zjistil, u podpory Microsoftu, u podpory toho Exchange. Přišla chvíle napětí a pak chvíle proudu, že chyba byla u nás. Jo, to, co nám poslal Microsoft, v podstatě říkalo, že ta naše odesílací adresa jako není povolená, tak jako, co chcete, jo. Ale jakoby, já jsem si to pak zkontroloval a jako tak úplně to tak nebylo. Teďkom se teda vrátím k tomu SPF záznamu, který my tam máme. On je trošku méně obvyklý, protože my používáme klíčové slovo exists. Normálně většinou se definují ty povolené servery buď konkrétní, že zadefinujete konkrétní IP adresu, nebo že zadefinujete konkrétní doménové jméno. A tady v tomto případě se definuje existence, tak se definuje povolený mail server tím, že k němu existuje záznam v DNSku. Jo? Ten exist v podstatě jakoby bere nějakou šablonu, kde může být IP adresa, může tam být doménové jméno a on to rozloží a pak to použije, pak udělá ten DNS dotaz a pokud ten DNS dotaz jako projde a má určitou správnou hodnotu, tak je ta IP adresa autorizována a ten mail přišel jakoby správně z té domény. Takže ještě, abych to jako ukázal nějak konkrétně, tak v podstatě ta adresa, která je reverzní tečkovaný DNS notaci, podobně jako by, kdybyste si dávali reverzní záznam, tak tohle je něco velice podobného, akorát je to normální Ačkový záznam.
Tak tady to máte, že nějaký mail prostě Ačko může odesílat zprávy a když chcete přidat další server, tak v podstatě vám stačí přidat jeden DNS záznam a další server může posílat zprávy. Což jako může být docela jako užitečný pro správce a tohle je to, co teda používáme my v CestNetu. No, ono to bohužel s tím, jak postupovala, nebo spíš nepostupoval ten případ u Microsoftu, tak jsem se rozhodl, jako, já jsem si stále v podstatě nebyl jistý, jestli to, co vidím, tak chápu správně, tak jsem se rozhodl v podstatě jako zkusit sílu tam Mastodonu a nějakým způsobem jakoby se zeptat, jestli tam prostě není nějaký expert, který mi mohl pomoct. A ozvali se dva lidi, ozval se Patrick a ozvali se Colin. Jako oba s v podstatě významnými zkušenostmi jako přes IPv6 SPF maily a i dokonce Microsoftu, produkty Microsoftu. A potvrdilo se, že naše implementace, to, jak to máme, tak je naprosto v pořádku a podle RFCčka. To, že Microsoft to dělá prostě trošku jinak. Ono bohužel, a ta třetí věc, která vyplynula z toho, je, že bude chvíli trvat, než o tom Microsoft přesvědčíte a že v podstatě to, co mi tehdy říkal kolega, že v podstatě i jako nejjednodušší požadavky na zapnutí nějaké služby můžou klidně trvat měsíc. No, ještě, jakoby tedy co přesně ten Microsoft dělal? No a místo dotazu, který jakoby je takhle hezky vytečkovaný, prostě, že rozložíte tu IP adresu a vytečkujete ji, tak on místo toho prostě dělá dotaz po bajtech. Ne po těch jednotlivých nivlech, ale po bajtech. Tak jsem si taky říkal. Cože? Takže jakoby, než jsme to jako vzali dál, tak jsme si to chtěli nějak potvrdit, teda, že to co jako říkáme, není úplná hloupost. Tak jsme se jako podívali, co teda píše to RFCčko. Tam jsou dvě sekce, které se jakoby k tomuhle jakoby vyjadřují v nějakém většímu detailu. S tím, že jakoby ta sekce 7, tuším, jako celá o těch makrech a expansion. A je tam teda nejenom jako řečeno, že to iMacro se jakoby expanduje na tu tečkovanou adresu, ale pak zároveň v těch příkladech v následující sekci je přesně uvedený, jak by ten formát měl vypadat. A jako vypadá podobně prostě jako ten reverzní DNS lookup. To znamená, jakoby měli jsme poměrně jako silný případ, že takhle by to asi mělo být. Druhá věc byla, že jakmile jsme zkusili jakýhokoliv jiného e-mailového providera, tak to fungovalo v pořádku. No, pak jsem si říkal teda, že to zkusím ještě reprodukovat na vlastní infrastruktuře, jelikož si provozuju vlastní mailový server a VPSko. Tak jsem si udělal doménu, která byla dosažitelná pouze po 6C a poslal jsem ze svojí domény e-mail na Chwut, který používá Office 365 a má zapnutou 6. Takže tohle, mám tam v podstatě zároveň i autoritativní DNS server na tom svém serveru, takže jsem mohl sledovat, jaký přesně dotazy putovaly vlastně na to DNSko. A tady vidíte, že to opravdu je po těch bajtech, jo? Že to není po těch niblech, ale že to je po těch bajtech. Jo. Jakmile jsem ten DNS záznam jako nastavil na to, co ten Microsoft chtěl, tak to prošlo samozřejmě. No, a jako už se dostávám tady pomaličku ke konci, v téhle chvíli už nezbývalo nic jiného, než se pokusit to nějakým způsobem nahlásit znova. A ten hlavní problém tam byl v podstatě to podrobně popsat tak, aby bylo naprosto zřejmé, kde k tomu problému dochází, že to je jejich problém, protože to bylo evidentně ten hlavní problém, přes který jsme se neuměli dostat, že jsme jim neuměli vysvětlit, vy to děláte špatně, my to děláme dobře. A naopak je to docela vzácný případ, protože ten server, přes který my jsme tehdy posílali e-maily, tak on neměl DKIM v té chvíli. To se samozřejmě zjistilo a jako okamžitě se to napravilo, aby ty e-maily do spamy nepadaly. Jo? Ale v té chvíli prostě potřebujeme říct, jo, jakoby potřebujeme prostě eskalovat.
Přes nějaký kanály se to snad nakonec podařilo. Teda takhle, podařilo se, že Microsoft uznal, že to je jejich chyba a že pracují na jejím vyřešení. To bylo v lednu. Bohužel až do dnešního dne, kdy jsem to zkoušel, tak ta chyba stále nebyla opravena. Nicméně už v této chvíli víme, že o té chybě vidí a je tam alespoň nějaký předpoklad, že to budou řešit. Takže jakoby tohle považují za své malé vítězství. A toto považují za konec svojí prezentace. Díky moc, to bylo velice poučné. Mě by teda zajímalo, protože se vidím, že se nikdo neptá, mě by zajímalo, jestli jste náhodou jako teda šli Microsoftu naproti a dali tam ty záznamy po těch bajtech do toho DNS. Ne. Tohle jsem 5 sekund jsem to zvažoval a pak jsem si říkal, funguje to všude jinde, jako proč bychom se měli přizpůsobovat tady v tomhletom. Navíc, když ještě oni uznali, že jde o jejich chybu. Jo. Měl otázku, myslíš si, že dřív Microsoft opraví tuhle chybu, nebo T-Mobile nasadí IPv6 na mobilní síti? To je dobrá otázka. A na to mám odpovědět, no, nevím. Dejme tomu, já trošku víc věřím teda tomu Microsoftu, nezlobte se v T-Mobile, ale byl bych rád, kdyby to T-Mobile jako je předstih upřímně, jako v tom, jako, pak by to podporovali všichni a bylo by to krásný. Ale ne, jako teď, když vidím, že to prostě je jako to, tak jsme prostě schopni to eskalovat, jsme schopni to prostě jako kopat do nich, jestli to už upravili nebo ne. A jako je tam určitá prostě šance, že to třeba jako do konce roku se nějak vyřeší. Jo, takže. A jako, a druhá věc je, že když máte správně nastavený DMARC, DKIM a takové věci, nebo ještě ten DKIM, tak on v podstatě jako je komplementární, že on stačí jedna z těch dvou věcí, jo, SPF nebo DKIM, aby fungovala, aby ten e-mail prostě byl autentizovaný. To znamená, tohle je vlastně ta věc, že to jako v té chvíli, kdy my jsme pak implementovali ten DKIM na ten jako jeden konkrétní mail server, tak už to nebylo v podstatě tak kritický. Jo? Takže tohle je v podstatě opravdu taková zajímavost z toho, jak prostě implementace se prostě může někde šeredně pokazit. Pardon. To bylo delší trošku. Skvělé, díky moc. Je tady nějaký tamhle vzadu nahoře je dotaz? Já se jenom provokativně zeptám, zkoušeli jste to i po IPv4, jestli tam nemají něco taky rozbitýho? Ne, tam 4 naštěstí fungovala dobře. Jo, jakoby ten problém byl specificky s IPv6. To byl ten problém. V IPv4 to tam se dává po bajtech. Předpokládám, že to je ten důvod, proč to tam dávají po bajtech i v IPv6. Jo, je to moje working theory, no. Dobře, no, tak já moc děkuju. Pavel Valach. Ještě tady máme jeden dotaz. Jak je reálné provozovat mailový server pouze na IPv6? No, jako když si vezmete největší free mail, ne největší, on nebude největší, jeden z největších free mailů, tak to je Outlook právě, tak ten to ještě nasazený nemá. Tohle je jako Office 365 a pro specifický maily, pro specifický účet. Tady spíš otázka, jestli je to pouze na IPv6. No, právě proto si myslím, že ne, jako nedomailujete se na spoustu služeb. Jasně, to si taky myslím. Mimochodem, to je sice mimo tuhle konferenci, ale existuje taky už asi 10 let standard, který se jmenuje EAI, Email Address Internationalization. A hodně štěstí domailovat se na adresu ondrej@nebieži.eu třeba. Zkuste to. Ta adresa je plně funkční podle všech standardů, ale je to poměrně boj. Tak ještě jednou díky moc, Pavel Vach.